Dobré ráno, my se dneska chceme pustit do pečení kváskového chleba. Kvásek vypadá hezky zdravě, takový nabublaný. No a budeme to pít podle návodu od Hanky. Sice jsme večer zapomněli udělat rozkvas, ale my ho uděláme teď a chleba budeme pít až večer místo v poledne. Jestli si pamatujete, v jiném vlogu jsem to ukazovala, tahle sada na výrobu chleba z kvasu. Byl dárek od Martinovo ségry, včetně toho kvásku, který ještě přežil, takže je to dobrý. A takže já nemusím teď nic hledat, protože i žitnou, i pšeničnou mám tady a rozdělám ji s vodou, teda kvásek, žitná a voda. Já si to musím číst, abych to náhodou nespletla. Divně, já to tady vážím, až pak si všimnu, že už to bylo odměřené a fakt jim to vychází. Takže tady mám žitnou mouku, přidám do ní vodu a kvásek. Rozkvas je hotový, prej to takhle stačí smíchat. Tady Kuba píše, že stačí jenom, aby nezůstala suchá místa, tak to tam snad nemám. No a přišla jsem na tom, proč jsme na to zapomněli včera večer, protože my se nekoukáme na zprávy, ale rovnou na Jamesa Bonda. Tady nám ten rozkvas krásně vyšel, vidíte, je tam takový jako už nabublinkovaný, takže odendáváme. Mi do toho klepeš. Zdravěděla pro parádu, zlazená. Třeba prostě dostat do té skleničky. Odendáváme kvásek pro příští použití a přidáme do tady toho to stačí. Mouku. Tak ještě jednu žičku. A přidáme do toho rozkvasu pšeničnou mouku, sůl a kmín. Tady jsme dostali i odměřenou sůl a mletej kmín. A máme i odměřenou mouku a já jsem odměřila vodu. No a teď to Martin všechno zadělá, protože to je prej děsná dřina. Takže tady se přidává mouka, ve které už je rozmíchaná ta sůl a kmín. A jde se na to. Tohle by určitě zvládnul i robot, ale tady za prvý žádný robot není. A za druhý, Martina to baví. No až rozmícháme a zaděláme těsto, tak ho přikryjeme zase folií, necháme kynout a pustíme si film. A půlnocí budeme píct a ráno budeme snídat. Co tam máš, že máš jíst hodně? Jo. Jo, pořádně prohnízt, bude to lepit. Až nebudeš moc, tak přidej. A jestli nemáš kvásek bokem, využij moment na stranosti a přidej je hnětení. My ho máme bokem, ale i tak přidej. A po pár desítkách minut ty mě tež tak rychle, že se mi rozvostřuje. No jo. To fakt není naštvaný, to on jenom tak hodně hněte. Těsto si tady v klíčku kine a my se jdeme podívat na Jamesa Bonda. Martin teď půjde propracovat to nakynutý těsto a já půjdu vysypat ošatku, ve který to pak ještě bude dál kynout. Martin už hněte to těsto a říkal, že je pěkný a že voní chlebově. A já půjdu vysypat ošatku. Jo, vypadá to krásně modelínově. A nebyly tam nějaký pokyny k tomu, jak se to má rozvolovat? Ale, já vím. Já vím. Taková lehunká narážka. To nebylo totiž pro nás, to bylo pro jiné. A ve vysypaný ošetce už kine ten chleba. Bude tam hodinku kynout, hodinku a půl skoro, že se ještě půl hodiny musí roztopit trouba. Možná si neumíte představit, jak tady v tom mým pidi bytěz promítáme vlastně kino. Tak sundáme obraz,
To je jasný. Ale pozor, posuneme celý gauč, otočíme ho. No a jsme narvaný až na troubu, kde se už nahřívá hrnec na chleba a nahoře je projektor. No až tam budeme dávat chleba, tak ho to odšoupneme, vložíme chleba, no a koukáme dál. Na chvíli jsme odsunuli gauč a přehupsili do vyhřátého pekáče ten chleba. A vypadá moc hezky. Snažila jsem se ho nahoře naříznout do kříže, ale jak to nešlo, musím si pořídit žiletku. Řezákem na Fimo to fakt nejde. Vyndali chlebík a teď zkouška dutosti. Marti. Nikdo není doma. Tak a teď ho otoč. Páneš to. Otoč, no. Ty a teď spadne na to neumím teď. Tak rukama, rukama. Trošku nám popraskal, ale vypadá dobře. Marti, vypadá dobře. Tak co, jak se vám líbí? Byl celou dobu pod pokličkou, přesto ty kraje tady jsou malinko připálený. Ale já už se těším na snídaní, protože to připálí, určitě bude i nejlepší. Tak a my jdeme dodívat Bonda. Tram, tarada. Tak tohle to je ten náš krasavec, co jste mohli vidět v noci, co jsme, když jsme ho vyndali z trouby. Pořád krásně duní. Já jsem ho nařezávala sice do kříže, ale prasknul nám ještě tady. Což určitě mu neubírá na chuti a kvalitě. No a my si ho dáme k snídení. Tak to je náš první kváskový chleba a děkujeme Hance a Kubovi za tu instruktáž. Pokud si ho budete chtít upíct taky, tak dole ve článku s dovolením sdílím přesný pokyny, jak dojít k takovému krásnému chlebu. Děkuji, Kubo. Chtěla říct třísky lítej, ale jsou to drobky. Tak co zlato, je dobrý. No to normální chleba. Pekli jsme normální chleba. Ještě jeden, ještě jeden. Mám určitě blbej nůž. Mě ty seš jinak hrozně škodný. Jo, tak taková struktura. Krása. A představte si, žádná hádka o patičky Martin mi dal. To je vždycky takový jako překvapení. Já myslím, že všichni bojují o patičky, protože ty jsou nejlepší. No a na půlce je ta tofíčková a na půlce ta řepová. Dobrou chuť, dobré ráno, pokud zrovna taky snídáte. Já jsem neodolala a na ten chlebík jsem si udělala veganský máslo. Je to docela jednoduchý, sice trošku složitější zpracování, ale chuťově je moc dobrý. Z začátku jsem měla pocit, že mi tam vadí takovej ocásek olivového oleje, ale když jsem snědla druhý krajíc, tak už jsem byla přesvědčená, že je to nejlepší máslo, co jsem si mohla udělat. A recept na něj vám nahraju na web a na YouTube zítra. Takže si to pak budete moct udělat kompletně chleba i máslo. A já děkuju, že mě sledujete a pokud se vám tady to video líbilo, tak dejte prosím odběr a napište mi, co se vám líbilo třeba, nebo jak to děláte vy. Podělte se o zkušenosti, budu moc ráda.